Dobrý den, já vás vítám u mého dalšího videa, ve kterém bych vám chtěla ukázat knížky, které jsem přečetla minulý týden. Jsou jenom 4, ale z toho jsou 2 poměrně silné, takže ukážu vám něco, co byste možná u mě ani nečekali. Bude to třeba jako trošičku jiné video, než běžně bývá, ale začnu první knížkou, kterou byste u mě určitě čekali, a je to knížka Sestřičky pod Imelím. Je to 7. díl série Nemocnice Nightingale a vy víte, že já tu sérii čtu, že se mně líbí. A samozřejmě, že se mně líbily i Sestřičky pod Imelím. Ale možná mám malinko výhradu v tom, že se mně zdálo u tohoto dílu, že se ten děj nějak přestal posunovat nebo vyvíjet. V těch předchozích dílech já jsem byla překvapená, napnutá, čekala jsem, co se stane dál, a četla jsem ty knihy jedním dechem. Já jsem četla i Sestřičky pod Imelím jedním dechem, ale spíše takovou setrvačností, protože tato knížka už mě tolik nepřekvapovala. Bohužel mám pocit, že prostě autorka už jede pořád po stejné ose, podle stejné osnovy, a i když ta kniha se posunula z Londýna na venkov, odehrává se v době konce druhé světové války, máme tu opět nemocnici, ale tentokrát už ne právě tu nemocnici v Londýně. Setkáváme se tu s našimi známými postavami, nejvíce s Millie, která vlastně byla, myslím, jenom ve 3 dílech, potom zmizela, vdala se. V této knížce je čerstvě ovdovělá, je vlastně na tom svém panství se svojí babičkou, kdo to čte, tak ví. A ona je tady víceméně hlavní postavou. Setkáváme se i s dalšími kamarádkami, které právě se dostávají z té nemocnice v Londýně sem na ten venkov pomáhat. Některé jsou dobrovolnice, některé sestřičky. Máme tady jejich opravdu další osudy, ale na mě, já jsem si myslela za prvé, že to bude více vánoční, když je to pod Imelím, a za druhé, že to bude trošku víc akční a napínavé. Opravdu už mě to přišlo hodně, hodně stejné a už mě to moc nepřekvapilo. Navíc bych řekla, že ze samotné nemocnice tady toho tentokrát bylo méně, než jsem zvyklá, že se to odehrávalo už víc třeba na tom panství. Zase je tu více vztahu mezi těmi sestřičkami a mládenci, a je tu zapletené samozřejmě armáda a ta válka. Je to ale prostě slabší. Musím říct, že tento díl je fakt malinko slabší. Velice, velice jsem váhala si dát 4 nebo 5 hvězdiček, protože dobré je to pořád, autorka psát umí, jenom prostě tato knížka už nebyla tak napínavá, tak překvapivá, jak mně se líbily ty předchozí díly, takže jsem se nakonec rozhodla pro 4 hvězdičky. Obálka je nádherná, samozřejmě do knihovny ta knížka sedí perfektně. Nevím, jestli bude autorka pokračovat, nebo jestli je to závěrečný díl. Za mě by možná aj stačilo. Nevím, jedině, že by zvedla opět laťku, ale tentokrát to nebylo úplně tak špičkové, jak byly ty předchozí díly, škoda. No, v každém případě obálky jsou nádherné, ale nevím, jestli už jde vůbec něco dál vymýšlet, protože tam by bylo potřeba zapracovat možná už i nějaký pokrok. Mně přijde, že opravdu to zůstalo stát jakoby na místě. A přestože jsme se přesunuli na ten venkov, tak co se týká toho zdravotnictví, tak už to není prostě ono. No. Je to pořád takové, že si říkáte, že vůbec někdo tu sestru šel dělat, když ty hlavní sestry a tak byly tak strašně přísné, ale říkám, není toho
té nemocnice tolik, jak bylo předtím, i když jsou tu samozřejmě pasáže z nemocnice a je jich tu hodně, ale přesto u mě přišlo, že mě tu převládaly ty vztahy, než ta nemocnice, která mě právě bavila na tomto. Jako další knížku, mám tady knížku, kterou mám půjčenou z knihovny, která mě zajímala. Jsou to Ženy za mřížemi. Ta knížka je napsaná velice komplexně. Autor už napsal nějakou jinou knížku o mužích za mřížemi, nevím tedy, jak se teďka jmenovala. V každém případě autor prostě není nový, jo, už něco napsal. Rozhodl se tentokrát, že se bude věnovat ženám, které jsou v ženské věznici Světla nad Sázavou. Ta knížka je hodně dobře koncipovaná. Začíná vlastně tím, že nás provede autor věznicí, vede vás sama ředitelka tou věznicí, takže vám ukáže, jak celá ta věznice vypadá. Opravdu z pohledu laika, čtenáře, je to možná i lepší hotel, jo, jako. Asi to tak není, jo, ale podle toho, jak to je napsáno, tak to vypadá, že se prostě tam úplně špatně nemají. Ta knížka je prokládána vždycky nějakým případem a potom je prokládána dalšími lidmi, kteří ve věznici pracují, terapeuti, pedagogové volného času, duchovní, psychologové a tak různě. A jak to říkám, fakt mě to připadalo, budilo to na mě dojem, že prostě špatně se tam nemají a na to, co spáchali, protože vždycky je tam popsaný ten čin z toho trestního pohledu, začíná to rozsudkem, za co je kdo odsouzený, nebo za co která ta žena je odsouzená, co spáchala, nakolik let je odsouzená, někdy mě opravdu zarazila ta výše trestu, jakože byla nízká, jo, jako my máme opravdu nízké sazby, třeba i za vraždu, takže, nebo i za vraždu dítěte, opuštění dítěte, dobře podvody, taky ale ubližují, že? Takže zaráží mě poměrně nízké sazby a ještě, jako, že se dá odejít dříve, to všichni víme. A je tu teda popsaný vždycky ten případ, který opravdu začíná tím soudem, skutkovou podstatou, je to hodně autentické, to je velice dobře napsáno. A potom vypráví samotná ta osoba, co jí k tomu vedlo, jak k tomu došlo a podobně. Já jsem měla problém a myslím si, že většina nás normálních lidí bude mít problém nějak mít pochopení pro tady ty vězenkyně, bohužel. V tomto já jsem hodně rozpolcená, nedokážu s nimi mít nějaké velké pochopení, protože fakt se jedná o velice závažné zločiny a na druhou stranu, oni se ani v tom vězení nechovají většinou úplně nějak vzorně, výjimečně, některá teda jo, některá se snaží, ale jinak na to, co oni tam mají za obrovské možnosti, které by v normálním životě třeba ani vůbec neměli, jako finančně by na to nedosáhli, nebo morálně prostě nedonutili by se, tak tady prostě jim nic jiného nezbývá, tak využívají ty možnosti a musím říct, že spousta z nás a naší děti tyto možnosti nemá ani v normálně běžném životě. Takže mě ta knížka možná spíše naštvala, protože já si myslím, že vězení by mělo být trest. Oni se sice tváří, nebo oni vám tu popisují samozřejmě, že oni chtějí z vězení ven, že prostě ano, jsou zavřené, nemají volnost, to je trest, ale stejně mají se tam, dejme tomu, jak třeba v nějaké léčebně nebo v nemocnici. Jo, s tam taky nemůžete ven a myslím si, že v nemocnici mají pacienti asi daleko a i hůř. A jo, podle toho, jak se některé, bohužel, sestřičky
možná i lékaři, ale především sestřičky a tady ten pomocný personál chová k těm nemocným. Takže já, když jsem si to porovnala s nemocnicí třeba, i když tam je člověk na přechodnou dobu, ale je nemocný a nic vlastně nespáchal, tak mě ta knížka teda dojala jako tím smyslu, jako že negativně. No. Úplně se mě taky nelíbí ta čeština, jaká je tu použitá. Nesedělo mě to. Sedí mě třeba, že u těch trestankyň samozřejmě ano, no, tam jsem pochopila, že oni to tak nějak vypráví, ale že to autor příliš neučesal. Ale že teda neučesal ani prostě ty pracovníky, tak tam mě to prostě přišlo, jak kdyby to bylo napsané, jak kdyby to mluvil jeden člověk, jo? Takže vlastně autor to musel dát nějak dohromady. Já to nechci nějak odsuzovat, ale mě ani neseděla úplně ta forma, jak je to napsané, protože nebylo cítit, že mluví někdo jiný, nebyli ani moc cítit, jako prostě podle toho českého jazyka, podle hovoru, poznat, jestli je to trestankyně, nebo je to někdo, kdo se o ně stará, má nějaké vyšší vzdělání a tak. Já myslím, že toto by poznat mělo být v té knize. Samozřejmě mě zajímaly ty tresty a co kdo provedl, ale jsou to opravdu šokující případy. Takže pokud vás zajímají právě určité šokující případy a tresty, tak doporučuju tu knížku, protože se dozvíte, co kdo provedl, což fakt je tu vražda novorozence, vražda mužů a podobně. Jo, prostě je tu toho hodně. Jsou tu samozřejmě i podvody a tak neplacení alimentů, takové ty uvozovká lehčí zločiny, než samozřejmě vražda, ublížení na zdraví a tak, ale myslím si, že všechny ty pachatelky jsou odsouzeny naprosto právem a nedalo se s nimi soucítit. Já jako bych dokázala soucítit se sebeobranou, třeba nepřiměřenou, nebo když vás třeba týrá partner, ale převážně tady je to teda opravdu napsané tak natvrdo, že si za to mohli vysloveně sami. A já jsem hodně v tomto skeptická a úplně nevěřím, že prostě když vyjdou z toho vězení, že budou napravené. Přestože tam mají, a nebo možná právě, že tam mají se tak dobře. No, co se mě třeba líbilo, nebo mě spíše zaujalo, tak že mohou tam být teda s dětmi do 3 let a že ty děti mají podmínky v tom vězení daleko lepší, než kdyby byly prostě s těmi ženami na svobodě. Že prostě opravdu se tam velice buduje, mají obrovské příležitosti ke svému osobnímu rozvoji, studiu, mohou pracovat, mohou si číst a stejně jsou to prostě takové asi povahy lidské, které si tam vytvářejí další kázeňské tresty a podobně, takže nějaké jako propuštění na podmínku třeba díky tomu nepřichází do úvahy. Nevím, jo. Myslím, že je tam opravdu málo lidí, kteří se napraví, ale to je můj osobní názor, možná to tak vůbec není, takže můžete mi napsat, co vy si o tom myslíte, je to poměrně nová knížka. A no, říkám, napsaná je zajímavým způsobem, že se tu opravdu o té věznici toho dozvíte hodně. Hodně se dozvíte i o těch trestech a o těch činech spáchaných. Jo? Je to popsáno vlastně i tou osobou, která to spáchala, z jejího pohledu. Některé vlastně vysloveně přiznávají, za to si mohli sami. Některé tak trošičku říkají, že si nepamatují, jak se to vlastně stalo a že prostě se je do toho někdo zatáhl a tak podobně. No jasné, jo. Je jasné, že každý se bude snažit se nějakým způsobem omluvit. Přemýšlím opravdu, kolik těch hvězdiček dám. Já jsem ještě nedávala, přemýšlím mezi 3, 4 hvězdičkami, 5 hvězdiček, asi ne. Protože se mně úplně nelíbí ta forma té češtiny.
Ale teď tu mám dvě knihy, které byste teda asi u mě opravdu nečekali a já sama bych je u sebe nečekala. A začnu knihou Svědectví od Stephena Kinga. A já jsem u Stephena Kinga nečetla nikdy nic, kdysi jsem začala nějakou knihu, ale nesedla mě, tak jsem si myslela, že on pro mě nebude. Já teďka chodím a koho potkám, tak tomu tuto knížku doporučuji. Ona mě fakt nadchla. A docela mě překvapilo, že spousta lidí, kteří čtou autora, takže zrovna tuto knížku nečetli. A já jsem měla asi obrovské štěstí, že jsem sáhla zrovna po této knize. Ta obálka zrovna, já ji mám teda z knihovny, takže vidět, že je hodně čtená, je ochytaná. Obálka není zrovna jako lákavá, mně nepřijde lákavá. Teda v každém případě to je nějaké vydání a těch vydání v České republice vyšlo hodně, ale opravdu hodně. A to nejnovější vydání má fakt obálku, která sedí k tomu ději. Takže doporučuji, pokud byste si chtěli kupovat tu knížku, tak teď bude mít obálku luxusní. Já jsem tuto knížku poslouchala jako audioknihu. Bohužel já jsem tam měla některé kapitoly jakože vadné, prostě některé mě to nechtělo přehrávat, takže jsem to střídala čtení a audioknihu, protože to bylo tak strašně napínavé, že já jsem prostě nebyla ochotná vynechat jako ani slovíčko. A načtené je to skvělé. Opravdu audiokniha je úžasná. V každém případě ta audiokniha byl jiný překlad. Takže když jsem někdy jako zároveň poslouchala a nahlížela do textu, tak jsem byla překvapená. Jo? Takže tento překlad zrovna není stejný jako té audioknize, kterou já jsem měla. No, o co v knize jde úplně, si myslím, že nemusím až sahodlouze představovat. Ona sice má 1000 stran, ale fakt jsem ji přečetla asi za 3 dny, protože od ní se nedalo odtrhnout. A tady ta sanitka zrovna se hodí k tomu ději, co teď jede kolem. Protože i když ta kniha fakt je napsaná hodně dávno, já nevím, jestli ne třeba v 70. letech, nejsou si úplně jistá, tak tady v té knize se jedná o to, že z laboratoře unikne velmi smrtelný vir, který během mžiku zahubí 99% populace na světě. A je to velice smrtný vir, takže umírají prostě do hodin nebo maximálně dnů lidé. Samozřejmě velice rychle se to roznáší, vir se z té laboratoře roznese, autor teda úplně skvěle to vymyslel, jakým způsobem to uniklo z té laboratoře a máme tady hrstku populace, která je imunní k tomuto viru, to znamená, že 1% populace přežívá, a teď se tady vlastně brodí jeho těmi mrtvými, neví jako co dál. A je to vlastně typický postapokalyptický, řekněme, thriller až horor, protože tady máme samozřejmě, je to Stephen King, takže tu máme tak trochu nadpřirozená. Já bych to pojmenovala jako bílá a černá magie. Nerada bych to více upřesňovala, protože ta knížka je fakt napínavá od samého začátku. Stojí za to se tím pročíst a prostě dojít si na všechny ty souvislosti každý sám. Jo, nerada bych více prozrazovala, ale mě ta knížka bavila úplně celá. Autor sám hned na začátku této knihy oznamuje čtenáři, že vyšlo už jedno vydání před jakoby 10 lety, než tady toto další. A vydavatelství chtělo, aby tu knihu zkrátil na 400 stran. Což je na polovinu, jo. Já si naprosto nedovedu představit, že by mě tam těch 400 stran jako chybělo, nebo
vůbec nevím, co tam mohl by škrtat, jako, protože za mě je tu každá stránka, každé slovo prostě suprové. Musím říct, že v některých chvílích jsem normálně měla slzy dojetí, až tak ta knížka funguje. Ona opravdu funguje. Je tam spousta slov, spousta stran, spousta děje, hodně postav. Přesto všechno se sebou prostě logicky pasuje, navazuje to na sebe ten děj. Musí si to samozřejmě pamatovat. Že jo? Proto je dobré asi to nečíst příliš dlouho, protože postavy se nám tu různě mění, střídají, prolínají, různě se setkávají a tak, takže je potřeba si je fakt pamatovat si souvislosti. Musím říct, že ta kniha není černobílá, že některé ty postavy, ať se jeví určitým způsobem, třeba kladným, tak zjistíme, že nejsou úplně tak kladné a tak, takže já žasnu, co teda Stephen King dokázal napsat, mě ta knížka úplně nadchla. Já jsem překvapená, kdyby měl všechny takové, tak čtu jenom Kinga a všichni, co máte rádi Kinga, tak se vám tímto omlouvám, že jsem ho to teďka nečetla, jo? Protože mě fakt toto bylo něco. Kdo četl třeba knihu Vteřinu poté, jo, řekněme, že možná by se to drobně dalo k tomu přirovnat, ale toto je teda mnohem vyšší level. Jo. Stephen King umí psát a prostě mu to funguje. Prostě to funguje. A budete lapat po dechu pomalu po celou dobu čtení. Mě bavili obě půlky, nebo prostě ta kniha je rozdělená do několika takových, řekněme, dalších větších kapitol, ale mě bavily všechny ty části a rozluštění je taky hodně zajímavé, nebo to vyústění. Je hodně zajímavé, jak bojuje prostě, vlastně dalo by se říct, ta kladná část populace proti té záporné části, že to tu vždycky musí být. A je to tady velice chytře vymyšlené, i když opravdu to nadpřirozeno tady je, jo, není to úplně, jako že by tu nebylo nic. Někdo by mohl říct, nebo někde jsem ji četla, že autor propaguje, já nevím, možná náboženství, ale já bych to tak úplně nebrala. Jo, já myslím, že on tu nechává na čtenáři, jak si to vysvětlí. A proč ne, jo, jako zas na druhou stranu. Takže doporučuji svědectví, doporučuji moc. A druhá knížka, kterou byste taky u mě určitě nečekali, je Svět podle Garpa od Johna Irvinga. Já jsem opět od autora nečetla nikdy nic. Podle toho, co jsem se dočetla od ostatních čtenářů, tak on napsal Tajemství moštárny a to je prý luxusní kniha a spousta lidí, nebo Příběh moštárny, já teď nevím, jak se to přesně jmenovalo, prostě něco o té moštárně, ale podle spousty lidí to bylo lepší než Svět podle Garpa. No dobře, jo, já jsem to nečetla, čtu jako první Svět podle Garpa. Opět jsem knihu měla i jako audioknihu. Ta je teda opět luxusně načtená, má skvělé ještě ty předěly, jsou tam hudební předěly, které prostě k tomu naprosto sedí. Ta kniha je opět podobná, řekněme, neříkám, že je podobná Stephenu Kingovi, to ne, jo, ale jako má moc stran, má spoustu děje a spoustu příběhů v příběhu. Není lehká na čtení, to určitě ne, ale mě taky dostala a zaujala hodně moc. Je hodně syrová, je hodně drsná, řekla bych, že je dost i feministická.
že se to hodně projevuje, boj za ženská práva, hodně se to ukazuje, jak ženy v té době jakože trpěly a že jako žena je vlastně pořád tak jakoby méně cená, je to jak chce, tak může vždycky silnější a málo kdy opravdu ta žena ty své práva dokáže úplně prosadit. Takže vlastně matka Garpa, Jenny, ta vlastně své práva jako hodně prosazuje, je takovou, řekněme, propagátorkou, je takovou vůdkyní žen za svá práva a i to už, jak vlastně Garpa počala, řekněme, tak je velice, velice zvláštní, řekněme, možná bizarní, překvapivé, stojí to opravdu za přečtení. Ona celkově, ta knížka je fakt hodně, hodně, řekněme, bizarní. Není to fakt běžné čtení, je potřeba nad tím hodně uvažovat. Máme tady fakt hodně postav, protože Garp sám chce být spisovatelem. Máme v knize celou jeho povídku, kterou napsal, máme v knize část románu, který napsal. Celé je to jakoby podle toho Garpa ta kniha popsána. Je tu popsaný jeho život, ale i dost v popředí je tu život jeho matky, právě Jenny, která napsala taky knížku a to se jmenovala Sexuálně podezřelá a ta knížka tady v tom románu se taky celou dobu jako určitým způsobem projevuje. Ona je vlastně ještě vlastně více známá než romány Garpa samotného, takže máme tady opravdu ono se to velice těžko popisuje. V té knize je spousta postav a spousta příběhů. Některé jsou opravdu, opravdu bizarní až absurdní, takže něco je třeba i těžké k pochopení. Není to úplně jednoduchá knížka. Já se fakt přiznám, že já jsem ji poslouchala dvakrát, protože poprvé jsem jenom žasla, co vlastně čtu. Celá ta kniha je hodně protkána nejrůznějšími sexuálními scénami, ale ne žádnými příjemnými. Jo, to upozorňuju, že je to hodně drsná knížka a opravdu se tu ukazuje na ní nebo v ní, jak to ty ženy mají těžké. Je tu hodně vidět taková ta jižanská povaha americká a jo, je tu hodně třeba vidět, jak jsou někteří muži opravdu primitivní. Ta knižka podle mého názoru stojí za přečtení. Mně se líbila, já dám rozhodně 5 hvězdiček. Pokud se k ní dostanete a budete mít sílu, tak si ji přečtěte, ale není to nic běžného, co jako běžně čtu, nic odpočinkového, žádný běžný thriller, žádná detektivka, nic, co teďka běží. Je to opravdu román, který chce možná i vyzrálejšího čtenáře, čtenáře, který prostě něco jako zvládne, jo, který nechce jenom pobavení, protože u této knížky je fakt důležité hodně přemýšlet, hodně se zamyslet. Možná některé věci jsem třeba ani nepochopila, možná některé věci fakt to chce dvakrát si přečíst nebo poslechnout, abyste to pochopili. Já jsem to tak aspoň měla, ale já nebudu přemýšlet rozhodně 5 hvězdiček a pravidla moštárny, jo, teď fakt jsem si vzpomněla, pravidla moštárny jsou prý ještě lepší, takže já si nechám teď chvilku oddech, řekněme od tady tohoto autora, ale na ty pravidla moštárny někdy dojde. V každém případě Svět podle Garpa je určitě velice známý román a myslím si, že je i hodně čtený. Dokonce někde jsem četla, že je to nejznámější román. A já jsem fakt moc ráda, že jsem si ho přečetla.
Takže dneska 4 knížky, ale jak vidíte, opravdu King a Irving, jo, to jsou prostě bychlé a knihy, na které vám musíte přemýšlet, které se úplně nedají zhltat, jako běžné knížky, které já čtu. Takže tady je ten svůj mého rychlého čtení, že prostě nečtu až tak, řekněme, těžkou literaturu, ale spíše je to všechno určitým způsobem populární, oddechová, mainstreamová literatura. Tak myslím si, že tohle se do toho neřadí. Že toto je opravdu už literatura s velkým L a pro náročné. Takže úplně nebude, i když King asi ne, ale Irving, no, opravdu mě překvapil. Nikdy jsem k němu neinklinovala, nikdy jsem to nechtěla ani číst a byla jsem hodně překvapená. Musím říct, že mě dalo hodně práce, než jsem vůbec se rozhodla, že budu pokračovat, protože ze začátku mě to přišlo nesmyslné a myslela jsem, že to nezvládnu přečíst ani poslouchat, ale pak mě to tak zaujalo, že fakt se přiznám, že jsem to poslouchala dvakrát. A po druhé jsem to pochopila lépe. Taky ta obálka není nic moc, myslím si, že je více obálek a že některé jsou třeba i zajímavější. Ale fakt doporučuju. Já ji prostě musím doporučit, i když si myslím, že většina z vás, co mě sledujete, nejste cílová skupina. Já ji prostě doporučit musím. Na mě moc zapůsobila. Opravdu na mě zapůsobila. A je to kniha, na kterou se asi nedá zapomenout, ať je to jak chce. Stojí za přečtení, anebo za poslech. A i bych doporučovala možná spíše tu audioknihu, protože ta je luxusní. Takže to bylo všechno, co jsem vám dneska chtěla ukázat. Je to, říkám, malinko jiné video, ale třeba vás to zaujalo. Budu ráda, když je napíšete, co si myslíte o dnešním výběru knih. Budu ráda za každý váš komentář. Několik z vás mě už upozorňovalo, že se blíží jako přečteno 300. Popravdě já to vím, že jo, ale nepřemýšlela jsem, že bych něco speciálního připravila. Ještě se nad tím zamyslím, jestli to jenom tak přejdeme, nebo tam třeba uděláme nějakou soutěž. No, moc času nemám, já vím, ale já nemám v globále nějak moc času, takže uvidíme, pokusím se třeba vymyslet aspoň soutěž, uvidíme. Mějte se moc krásně a doufám, že za týden zase naschledanou.